kam? Vizora? Kamel Střihlavka, no co? Vizo, ty čo máš za prácu? Ako v reáli? Co myslíš? Ako je, čo robíš? Za no, hacker. Ja viem, ale typni si. On hackuje! Zo mňa v škole sa dobila srandu, že hackujem GTA. Ha. No a co sa myslíš, že... 17 miliard? Co sa myslíš, že ako dělám? To... Inštalatér. Ahoj lidi! Mať rádi muziku! A je tu vôbec niekto z Přerova? A má niekto z vás uspaný trubky nebo stoupačky prasklí? Boiler je, baterie, stoupačky do všech pater, já nejsem žádnej rapper, ale jsem instalatér. Instalatér, ten tak, vole. Ty už kolikrát jsem o tom mluvil, to jako fakt nevíš. To jo, nevím. Ty to ten, jak to, ejťák, jak to bylo? Ty vole, vyzerá instalatér. No. Jsem jasný alebo... instalatér. A budu dávat sociálních dávod, alebo... Vypadám tak, jako... Vypadám na pobíratele sociálních dávek, jo? Jo. Jestli jo, tak ty vole, to je špatný. Tak určitě. Taky tak, ty vypadá, ty jsi zarostlý. No, tak to je dost špatný, ty vole. Hey boy. Já musím, sorry. Lepkám vážne? Co? To je flash? Já flash nemám. Aha. On si ho použil. Jo, použil se, já se pěkný. Nevadí to. Jdem proti Vizorovi. Ne, počkej. Proč máš tak málo? Počkej, hele, já tě zkusím navíst. Já tě zkusím navíst, abys zkusil hádat, protože mě zajímají tvoje myšlenkové pochody. Ale už kolikrát jako, jsem... Akože, čo robíš za prácu? No. Hutník. Hele, jako ne, že to dělám za práci, ale prostě jsem vyučený něco podobného, jo, ale ne hutník. A čo, čo za týka chemie? Chemie? Možná no, jako ty vole, vaření drog a takový. No asi peťák, no. Já nejsem feťák. To jsem feťák, já. No ty seš feťák. Ty seš feťák. Helix je feťák. Ty buď tě, ty jsi volil Zemana. Nevolil Zemana. Je ty. Já myslím, že jsem volil Zemana. Podle mě ne. Zeman je frajer. Aha, tak ty nežiješ tady, že jo? Proto je může být. No. Proto může být i Babiš frajer. Kámo, teďka jako... Taky, že pro něho je Babiš frajer. Hmm. Jak to dokážeš jenom rozkrádat? Paráda. Tak co, Lepkane, co tam furt otravuješ? Rozmýšlám, čo by si mohl robit. To je Lepkane, chce prostě umřít. Autobusa? Ty vole, děláš si ze mě srandu. Ty vole, on je utek. Ty jasný. Ahoj, tady se, pojď. Jsi autobusar? Autobusar. Jo, jsem, ty vole. Hele, nedělám rukama, to je první nápověda, nedělám rukama. Nebo jako... Že ani s myškou nedobíš ničím, hej? Jak jako... Myškou dobí. Myškou, no jako s myškou, no dělám na počítači, dobře. Tak si to skrouhl na polovinu, no. To jsem skrouhl... Cože? Že objednáš, ty jsi jako gengu, že objednáváš? Já fety, ne. Jo, objednám z gengu, no. Největší gengový provary. Tak si to ten ejťák, čak to volá. No. Ale tak jako ITáci můžou dělat různé věci, že jo? On dělá prostilkou. Můžou spravovat počítače. Ne, on dělá prostilkou. Ty jsi kancelár. Já jsem co? Kancelár. V kanceláři. Jo, ty jsi kancelářka. Co tam dělám? To mě ne... Já nevím. Ty vole, co to je tohle? Reálný život. Volko. Ne, kámo, já myslím, že žiju víc, když ne, já jsem moc. Ty žiješ autobus. Že nežiju moc jako real life, víš co? To, co je nemáš život, no. To, co žijou obyčejní lidi. Tak nebo jako, nemáš život, no. Mě to hrozně vyhovuje, mě to hrozně fakt jako vyhovuje. Fakt... Tak mi to vyhovovalo taky, ale opravdě. No, ale tak jako, to bys musel se učit nějakou dobu taky něco. To já... vole. To si ho do komu, Vizorovi nebo mě? Jo, či Lepkanovi nebo mě? Mě.
No ty by se tak, a co studuješ? Já šel na základce. A co chceš dělat jednou? Já chci být na hutnicku. Tak ty seš to, co jsem já. Jasně. Na hutnicku chcem jíst, alebo chcem jíst za strojár. Co to kurva? Ignite. Ty vole, proč? To bylo hrozně brzo, ale moc jsem si tam s tebou lepka nehrál. Jeho za ten milion jich nebyl. Lol. Koho? Vašeho. Počkej, tady... tak co? Co, dámy a pánové? Tak co, už víš co, co dělá výzor? Hej, co? Instalátor. Jako občas jo, no. Instaluju věci. Já bych se na čo podal, Sončíku. Instaluj do počítače věci. To jo, no, to úplně jako změnil výraz tohle slovo, jako. Ne, já to nechcem povedat. Co, já jsem instalatér, nestydím se za to. Jsem hrdý instalatér. Jsi taxikár. Ty vole, tak to bych nechtěl. Ne! Jo! Moc jsem se nechal uníst. Jsi se nechal uníst, jo. Lepka nevyměníme silinky. Vidně, nechceš? Ok, pojď. Ty vole, ne, já chci proti Lepkonovi. Ty jsi magor, ty jsi prostě. Ty jsi nahrad body, jo. Vizor, kde jsi? Jo, ty máš toho sráče malýho, jo. Oni ale dobrý. Já viděl, co zobrat. Ne, smrt jeden. Počkaj. Dáme kebab do ruky vzore. Ne! Děláš si ze mě prdel. Utýve, že bys... No tak pojď. Ty vole, já už tam nepůjdu normálně, co si děláš prdel? Ty si děláš srandu. Ty vole! Škoda, už jsem byl kousek. Čo já mám jich? Co já mám jich? Hory. A jak hory? Dobré! Dobré. Řekla do ryti choď, ne? Vizorku to jsem já, neboj se mě. Řekla do ryti choď. Do ryti choď. Ty vole! Tak to už se nedá. Sakra, to tě můžem být rád. Vizor. Vím. Ty vole! A já zase jako první co vybůzne. Dal bych si nějaký chipsy nebo něco takovýho. Já je tady mám, kámo, takže... Teď, vole. Jak si umřel. Tak jako na dvě rány, co mám dělat? GG. Já jsem kokot. No to jsem měl dát kapitulovačku, vy kokoti.